Ahojky dámy a pánové, za chvilku nám začínají prezidentské volby, což je rozhodně profesionální. Otázka ovšem zůstává, koho volit. Já osobně jsem původně chtěl volit a podporoval jsem pana Okamuru, ale jelikož začal být nepohodlný a populární, tak se ho jistě lidé zbavili, což se může jevit na začátek jako velice profesionální, ale prosím vás, je to neprofesionální. Ať věříte nebo ne, tak vlastně prezident v České republice nemůže dělat ale prakticky skoro nic. Jde tedy většinou jenom o imáž státu, což je vlastně zajímavé, ale můžeme si to uvést na příkladu. Představte si, jak třeba pan prezident Klaus si vypůjčil propisovačku a jaká z toho byla aférka. A o ostatních věcech, co dělá, vůbec neslyšíte, jo? Takže takhle. Teď si představte, kdy tam seděl někdo, kdo furt usíná například, nebo kdo neumí mluvit, tak by potřeboval nějakého tlumočníka, aby říkal, co dělá a tak dále. No, teď vlastně si musíme říct, koho vlastně volit, nebo tak, jestli chceme volit nějakého komunistu, bývalého komunistu, někoho, kdo navštívil Bilderáš Group, což je schůzka neprofesionálu, anebo nějakého nestraníka. Ano, ale bych na to neviděl, mi to téměř spadlo. Ano, kde jsem to skončil? Ano, nebo nějakého nestraníka. Mnoho starších lidí především si myslím, že za komunistu bylo mnohem lépe, proto vlastně zvolí někoho, nějakého komunistu, stejně jako tak volili i komunistickou stranu, ale přátelé, oni totiž si myslí, ti lidé, že za komunistu bylo lépe, protože všechno bylo levnější, ale ti lidé si neuvědomují, že vlastně mluví jenom o cenách, protože říkají, že všechno bylo levnější, ale neuvědomují si, jaké byly tehda platy. Jim neříkají nic, co je to inflace a tak dále, jo? Takže vlastně za komunistu nebylo vůbec lépe, to vůbec nebylo to mnohem horší, ačkoliv teď je stát okradán, a takže je to vlastně, dal by se říct jedno. No, jinak ohledně toho nestraníka, což by bylo asi nejlepší volit, protože jsem chtěl volit pana Okamuru, ale ten už tam není. Takže tam zůstává jedna slečna, nestraník a zda jsem ještě někdo. No takže jinak nabízí se nám pan Franz, kterého jsem taktéž původně chtěl volit, jelikož vypadá velice profesionálně. Ovšem, jak jsem slyšel jeho názory a postoje a to, jak vystupuje, no tak jsem hnedka změnil názor, protože vlastně on je neprofesionální. No, takže nakonec jsem se rozhodl, že asi budu volit sofistikovaným systémem, který jsem nazval Ententiky. Jde o náhodný výpočet vlastně toho, koho se bude volit. Asi to vyjde na pana Dinsbíra, který mimochodem ani nic o politice snad neví. Upřímně ani nechápu, proč, nemyslí to ještě platí, vím, že to platil, nejsem si teď jist, proč vlastně musí mít prezident nějak nad 40 roků, když to asi už neplatí, nevím, jaké tam jsou přesně podmínky, ale asi si je pro studii a možná příště budu kandidovat rovněž, což by bylo rozhodně profesionální, ještě si to rozmyslím. No tak či onak bych vás chtěl poprosit, abyste mi napsali do komentářů, koho budete volit, nebo tak něco, je mi jasné mimochodem, že pokud máte, nemám rýmečku, takovou malinkou, pokud máte přibližný věk jako já a nezajímáte se o politiku, nic se neděje, ale vím, že když někoho budete volit, tak na 80% to bude ten samý člověk, kterého budou volit vaši rodiče. Takže když tak mi napište, koho budete volit vy nebo vlastně vaši rodiče, to je jedno. Zajímá mě to, určitě si čtu každý komentář jako u každého videjka, velice mě to doopravdy zajímá. A pokud samozřejmě nechcete sdělit, tak nemusíte, je to jenom ve vašem osobním zájmu. No takže bych se s vámi chtěl rozloučit a u dalšího videjka se znovu uvidíme. Tak se mějte hezky. Ahoj. Ahoj. Ahoj.